Takže já vás zdravím, vítejte při našem dalším dílu na hru Tomb Raider. Naposledy jsme skončili tady tím krásným panoramatem na tamhle tu lanovku. A tady jsem dával ten epický skok, který se vůbec, ale vůbec nepovedl. Teď už jo, takže pohoda, aspoň jsem znova nezařval. Alex. Na pláži. Jasně, že jo. Tu pojď. Geronimo! Aha, takováhle rychlost. Jo, dobrý, já se zastavit. Aby mě to potom nezabilo. Asi sem. Asi jo. No, taky nikam jinam to nevede, tam dolů. Nebyli jsme tady. Tam je ten most. Jo? Musím. Jo, byli tady. Ne, tam. Sakra, nevím. Asi no, pojď, dělej, v les. To byla oprsa korejské ženy, tohleto. Tak jo, tak jdeme lanovkou do další části města. Pohoda. No, města. Ostrova. Omlouvám se. Lara, jsi tam? Alex říkal, že jsi na cestě down. I should be there soon. No? I need to tell you something. What's going on? I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery. Are you sure? Víc než jistá. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland. Laura, I don't know about this. Just trust me. Jo, musíš nám věřit, ségra. Ne, dojít do tábora, přijít všichni, asi že jdem. Ale kam? Nebo kudy? To nevypadá moc pěkně. To vypadá nářezově. Taková loď? No jo. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. No, tam to asi neskočím, že jo, to je blbost. Co s tím? No, to... No. Něco s tím udělat, ale co? No, to asi ne, že jo. Takže, co jinýho nám zbývá? Chytne se? Chytne se. Tak. Ne, my potřebujeme na druhou. Na druhou holka! Zkusit sem, třeba, no, tak nic. Já chci druhý půl. Jehle, dobrý, vlezla. Jasně, jasně. Jsem blbej, že jo. Ty nosnutý drát, no. Jo, náboje. Krása, až jich tam je. Asi jo. Jo, ale ta loď vypadá krutě. Jestli tohle to postavili, jenom ty řízci, co tady ztroskotali. To je úplný nářez. Opravdu, že jo? Máš moc ticho, no, to nejseš jinak. Já se taky moc nelíbí. Pěkný. Kde je brokovnice? Brokovnice, tady. Já chci pistolku. Tady ta na tu vzdálenost je ideální. Je ani takováhle buchačka. Ok, no. Get down there and take her out.
Aha, už nejsou zbraně, no tak jo. Ne. Tyvole, smradí. Máme už granátomet, na který jsem si teďka úplně náhodně vzpomenul. Ještě problém. Tyve, kolik jich je? Tak máš tam granát, kejmo. To už jsou obrněný, tyhle ty cápce. No tohle to zrovna nebyl. Ty srabe, opovaž si to použít, to je opravdu nefér. Not bad. Ježíš, takový chlapu, co jsem napustil, já jsem to nevybral. Ani hovno, kejmo. Tak to byla hodně velká klika. Tak jo, kámo, tak jo. Teď tě sundáme nějak. Nestřílej do toho, nestřílej tam. Chce, drž se. Drž se, holka. Drž se. Nepadej. Dobrý. Tady, puste, teď. No. Pustila se, nepustila, to nebudem řešit. Holka, drž se. Shift. No, dobrý. Ne! Tak jo. Moc, brzo, asi jo. Takže tohle to už by mělo být vychytaný. A to, že jsem nečekal, že tam je tak sama vyskočí na tu přes tu jakoby hrazdu. No, tak zatím se to za v pohodě. Jo, a kři první. Dobrý. Tak jsme to přišli v pohodě a bylo to epický. To se musí nechat. A tak když jsme takový kus jsme se svezli, tak si myslím, že už daleko od pláže nebudeme asi. Co vylezeš to? Ještě aby ne. Jo. No, tak tady budeme muset prolíst. No jasně, že jo, to je určitě pláž. Tady je vraků. Jo, našli jsme to. Voda. No, takže součástky, ty jsou na prvním místě, že jo. Bez nich bychom nic neměli. Tady. Tady je cestička. Kráso. Not bad. Ty jo, jenom 2 ze 3, jo. Snad ne. Hele, tady. Mrkneme se sem, proskoumáme to. Když už tady jsme. Holka, pojď trošku, ale... No, tak tam asi ne. Tak v tom případě by mě zajímalo, čemu je tady ta bojka. Tady. Nic, nebudeme jí řešit, necháme jí tam. Tamhle vidím pláž. Nebo, jako pláž, jasně, že jo, na tý už jsme, ale tamhle, že jsou u vohníček, tak tam budou asi i naši. To je Carso nějaký rozbitej. Tamhle jsou další součástky, takže tam se podívám 100%.
Co se tam snaží nastartovat? Jo, to bude ta loď, ten člun. Ty brokovnice teprve jedna ze tří, sakra práce. Tady koukám, že máme tohleto, tak to rovnou vytáhneme. Aha, tak nic. Prase. Pojď, blesk. Zapálíme čuníka. Pěkný. Prase, ty zdrhni. Já chci druhýho čuníka! Nic tak uteknu. Řve teda pěkně. Nic proti čuníku nemám, jo, ale vy to hrážu. Co s tím? Jo. Tady to nikam nevede asi, co? Nejde to zapálit? Ne. Tak prej to zapálit nejde. No, ta tam pořád starte, holka ušetá. Jo, tady jsou součástky pěkný. Dalších 15. Tady nic, tady taky nikdo. Jo, tamhle jsou. Paráda. Vrátím se ještě sem, když už to mám při cestě. Co pak tady je? Jo, knížka. Aspoň tak. Ne, nechcem to číst. Máš spolu. Ale že s tím letím místem je něco divného, to vím i tak. A další. Budeme sečtí. Náboje, by se hoděj. Těch není nikdy dost. A tady máme naší partičku. Čus. To asi nedá. Tak pojď. Tohle to nezvednou ani za hovno. No nepovídej, ty jsi mi ale chytrá. Jdem tam. Když tak tam pár cápků rozmastíme, jestli tam teda někdo bude. Což... No, zajímavé, jestli něco ty zvládneš. Zatím teda máš akorát blbý keci. Co tady dolů? Johnnymo, jasně že jo. No, a já asi tamhle tudy. Asi jo. Možná. Pojď. Zase řve. Jo, tady. Radci, proč ne? Pojď, snad tam doskočí. Dobrý. Jo, ale jak rychle vyleze tam odsud na pátky. Holka už je tam. No. Ne, nejdřív berem to radce. Pěkný. Je Julka. Plesk. No jo, to už máme nacvičený. Jo, tak to by jsme byli vevnitř. Jo, tohle to se bude hodit, tam jsou součástky. Tak pojď. A jo. Ne?
No, už jsem si myslel, že by to holka nepřeskočila, sakra. A co? No, vybouchačky pořád nemáme, sakra. To mě štve. Přece jenom byl by, že ho snažší než s tukem. Vezmete bouchačku, sejme toho blbce a je to. Naštěstí teda tady ty dva sámci, co tam byli, byli nějaký amatéři. No, holka to dává dobře, ale. A vylec, ale. Půjde. Skladku máme? Krása, ale proč tam byly jenom dva cápci? A nevadí, nebudem to řešit. Co kecá? Tady nikdo není, kluci! Ne! Chtěl to snad nějak dlouho přebít, sakra. Tyho, kolik toho vydrží cápek? No, už se moc nepovedlo, no. Nevadí. Máme další. Oh, to bude nějaký ten artefakt. Co pak to tam bude? Škoda, že nás to nezajímá. Jdem dál. Jump. Vybereme mrtvolky. No, teď se, jo, teď zase bude ten přerušovaný skok. No, holka. To AKčko ale vypadá dobře. To neumíš vylíst. To sakra všechno vyskočí a najednou tohle s tím má problém. Ženská. Nahoře je bedna. Rozumíš tomu? Bedna. Tak nic, tak prej bednu necháme bednou. Jdem dál. Tak, jdeme zpátky za našima. Somrákama. A tady už máme náboje, ty se hodí. Tady přebijeme všechno. Ať to máme potom komplet nabitý, kdyby byl nějaký problém. Puška, to by měla být dobrý. What's wrong? Alex should have been back by now. It's Dr. Whitman. To je máslák. Proč ho tady necháme, blbce? Tam nikdo není, ale. How many are there? I don't know. Are you hurt? I couldn't see anyone. Must have scared them off. Feel like I've run for miles. And you've badly broken a sweat. Must be fitter than I thought. You could have led them straight to us, like you did back at the palace. What? That's not how it was, Laura. They caught me while you were getting Sam. What the hell is this about? They said it was the only way they'd let you and the others live. I tried to warn you. We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care. I was only... Look, another word, and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours. Dobrá hádka. Ale to má pravdu, Cápek. Ale tohle můžeme zabít, ne? Ale oběť, ne? Which is why this is not happening, okay? I'm going off to Alex. Where were the tools? The engine room. Look, he can take care of himself, Laura. Good. Then we'll be back soon. Jo. To mě sere, ta ženská, ale úplně nehorázně. Blbý keci, věčně. A pořád bude mít... Laura, řeči. No jo. To je hodně luxusní, já i dřevěnej, co to mělo být?
oproti tomuhle. A to si to musel ošetřit tak dlouho. A běžník. Krátký ruk. OK. Paráda, nejdřív dáme dovednost. Tohle to by nešlo dodělat, už konečně naučit. Máme taky. OK, takže tohle to by mělo být celý, 100%, jo. Takže už jenom tohle to a tohle to zbývá. No a teď se mrkne na vybavení. Luk. Naplňovat šipy nechci. Splétaná tětiva zvyšuje poškození způsobené šípem. Nic, mrkne se, co tam máme, něco jiného. Tady máme všechno. Tady máme taky všechno. Umístění zásobníku, tu se. Tohle to. Jo. Jo, tak to se hodilo. To by mělo být, jak jo, tady, no, tak nakonec ten Lukas je jediná, ale vezmu tohleto. To je spletná tětiva, no, teda bychom ani neměli a ani mě to nějak moc nějaký napalmový šípí nerajcuje. Laura, the endurance beach on the other side of those cliffs. You can probably use that new bow to make your way there. Maybe on those rocks across from the dock. Huh? Co to je? Takový divný zvuk. Tak, nářadíčko součástky. Takže 23 luk, pěkný, tak my jsme to mohli už taky všechno dodělat. Šipy, tu se hodí, to je jasná věc. Jasný, to se bude hodit, aby jsme to mohli zapíchnout do tohle. No ale, to si myslím, že takovýhle pomalý šplhání, to já musel, tak tam dolů spadnout opravdu nechci. A já se pustím, že jo. Místo Ečka dám shift. Co jsem to za člověka? Cenou to je hodně špatný. Nevadí. Aspoň teda víme, že tohle, že teďka můžeme používat tohleto, což je. Ne! Ne! Já nevím, asi mě ten shift opravdu nějak rajcuje, nebo nevím. Mačkání shiftu. OK. Tak holka, teď konc na to už nespadneme. Každopádně k tomu Priderovi, já doufám, že se vám tady ta hra líbí. Přece jenom ten příběh se opravdu posouvá dál každým. Jo, to se povedlo, jasný. A tak to, tomu sám nevěříš. Že tenhle ten, že se to zatím pomalu rozjíždí. Protože, pomalu. Jak jsem říkal, každý díl opravdu je něco zajímavého. Vlastně dozvěděli jsme se v průběhu hry, že teda na tomhletom ostrově nebo poblíž tohle ostrovu troskotávají lodě čím dál, jakože pořád, že se to snad nikdy nezastaví a je to tím, že by to měl dělat právě ta Himiko, ta bohyně slunce, světla, teď si přesně nejsem jistý, že vlastně nechce, aby nikdo tenhle ten ostrov opustil. No, jako na jednu stránku dává to i smysl. Proč ne, je to přece jenom taková, jakože náhražka za bermudský trouhelník. Jo, tak ne. Tak musím tady tu jít. Plesk jeden. Ty srabe, ukaž se. Tak jo. Koupili jsme pěkný šíp. Proč ne? No a já teď sám nevím, kde jsem to skončil v tom monologu. No.
Nevím, protože si nespomenu, kde jsem zrovna přestal. Myslím si, že jsem mluvil o tom, jak to tady všechno se ztroskotává. A že to, že jo, a měla by to dělat ta sluneční královna. A ta Himiko, a jelikož vlastně to se ještě postupně v příběhu si myslím, že se to nějak celý rozuzlí, proč se tohle to děje, že ty lodě nemůžou opustit tenhle ten ostrov. Ty vole, kolik to vydrží? Ne! Jsem tak strašně levej. Snad ne. No, jo, a to snad půjde. Jo, jde to, půjde. Hele, rovnou tady máme i tu. I nějakou tajnou hrobku, no. Paráda. To k tomu jde? Co pak bude tady něco zajímavé? Jo, takže tohle je nějaká. Ne, tak už to otevři. Nezajímavý. Co tady máme dál? Takhle je dvulka. Marku se nejdí sem. Náboje. Pěkný. A co tady? Zabr! Součást. O, 65 součást. To je krása, to je nádhera. Přímo. Dobře, takovej s tou motion jump. Ta holka snad zvládne úplně všechno. Náboje a brokunice. Tak tam vylez. Mě zajímalo, kde to vyjde. Oh, to je nějaký bunkr. Vypadá zajímavé. Vypadá jak z nějaký z druhý světový. Víte, takový ty německý bunkry. Tady by bylo asi dělo. A tady jak je ten plot, tak vlastně tady by bylo to hledí, kam to všude mohlo střílet. To je zajímavý. Proč by tady ale někdo ten bunkr stavil? Když jako tady jsou tyhle ty bouře, že jo, který nenechají letadlo ani nějakou loď tady proplout kolem. A přitom tady někdo něco takového stavil. Nevím, no. Zajímavá myšlenka. Jo, teďko, kdyby se uvolnil nějaký šutrák a spadlo to všechno na nás, to by byla opravdu sranda. Zatopený bunkr. Pěkný, jo. Co, není tady něco? Ne. Takže jdem dál. Jo, aha, tak tady byla nějaká laboratoř. Asi jo. Jo, tak v tom případě jsme dostali hned odpověď na naši otázku, že jo. No, jsem se. Aha. Aha, jasně, pěkný, no. Krása. Takže jsme dali tak strašně silný výboj, až se tam začala, až se tam zelektrizovala i ta voda, která tam byla. Super. A jako co teď? Oh. No to asi bude. A asi bych řekl, že to bude přes támhle sto. Tak pojď sem. Jo, takže to bude. Blesk, co tady něco není? Tamhle jsou ale náboje. Ty se budou hodit. Tady. Tak pojď. Tak co? Bude to. Holka, zaber prosím tě. Co to je? Tamhle to. Teď je to tam bude uvázaný, ty vole. Mě klepne. Ne?
snad není možný. A co takhle na to skočit? Já zas nechci, aby skočila do vody. Na, dobrý. Tam. Jsem zrovna nechtěl. Aha, tak tam to asi půjde nějak přeskočit, zajímavě. Sakra práce. No, čas nám moc nestačí, sakra. Zkusím ještě jednou za to zatáhnout. No, už to jde. No. Ale tak tohleto si necháme na náš další díl, tohleto budeme přichystaný takový, bude takový. Myslím si, že už tohleto potom rychle projedeme, teda snad doufám to aspoň. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte ho ohodnotit. Dál nezapomeňte čekovat naše webovky www.jaknahry.cz nebo naši facebookovou stránku či YouTube channel, tam se můžete dozvědět nějaké info navíc, popřípadně zkouknout naše novější či starší videjka. A já se na vás těším v příštím díle, takže mějte se.